Teď prosím, jo. Kražení mám. Ale hrdinsky jsem vás smáhnul a vyházel tě. Jo, však jo, to neříkám. Hej, ty vole, já tu M4 tak nesnáším. Je to trash. Tak debil. Já si ještě tak za chvíli zastavím, možná já teďka na chvíli asi budu se odběhnout a jdu do posilky. Tak zatím, díky za hru. Bohem. Šískavý. Já to skládal kámošovi počítač, ne? No. A... ten kámoš mi píše, že jako co mu má dát. Prej co pije? Já říkám nic. A on, aha, a co kouří? Říkám nic. Levý karony, pravý po karony. Ej, že tatík je moc nudnej, ty vole. Říkám, okay. Že, říkám, že je to gigachat. On takyhle věci nedělá. Tak jsem mu doporučil, ať mu koupí třeba oříšky, víš co. Vole. Kámo, to je killa, ne? Так, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье! Решил ко мне лезть. Страшно тебе, сука! Хуярь, медведя! Это был скавкило. Někdo běží. Я слышу, ты импортный! Паков нахуй, понял? Сука ты, блядь, не упырь, блядь, гнида, блядь. Сука ты, блядь, упырь, блядь, гнида, блядь.
co dívají hrozný nesmysly. Už ne. Vrojď nikávo. Tak co je, tu ještě jeden barský. Jako věřit, že si tady běhal v této půlce sám, jo? To se pro tebe ještě vrátím, jenom jeden ty skvěj, co mi chybí. Jedno. Já to nechápu. A, вот тут, короче, друган мой бывал точно. Co to tady máš za spoluhráče, vole? Nikoho. Proč tady je? Protože si se mnou povídá. Možná přijdu. By to bylo by pohnul, jestli se vrátí před mladá. Když po včerejšku si myslím, že nepřijede, tak... Za první se jdu koupat. No, tak teď koupat rychle. Za druhý... Bude pršet. To prší, tady. Za třetí, před brákem jezdí auto. Aha, no to je běžný, no. Za čtvrtý, je mi vedro. Aha. Za pátý, jsem unavený. Jo. Za šestý, ty jako streamuješ? Jo. Ty vole, čau, chat! Ty vole, no už ty donativy, československý. Thanky. Kolik tam je? Dvě. Tak jste mrtví, asi jste nejste subscribeli.